Takže nazdar všichni, já vás všechny fakt zdravím, tady je Black Dragon CZ a konečně vítejte u mého velkého unboxování mého nového počítače. Konečně mi dorazil, je tady. Dneska je 20. prosince, je to na splátky, ale konečně už dorazil, to dohromady počítač 23 000. Na velmi dobré věci, teďka vidíte, že tady proskočila moje kočka. No to se ani vás tak nezajímá. A jsou v tom parametry, které dám do popisu videa. Tak tady asi mi bude pomáhat moje kočka, nevím. A budeme na to. První potřebujeme nůžky. A první vednu. To je tady. Tak zkusíme to trošičku pedat, tam to takto. Může to něco bude mět. Tak začneme rozbalovat. Už jsem zvědavý, co v tom všechno je. Na to velmi těším. Teď to rozbalí, teďka bude taky záhul. Vydržte moment. Tak jo, tohle máme hotový. Rozbalená krabice, nůžky můžeme odložit. No a co tady máme uvnitř? Jako první, co tu vidíme. Papíry, super. Tak, odložíme. Tak, už tady máme. To jako první si vezmeme, no počkat si to vezme. Základní deska. Tady mi to trošičku mázli, doufám, že to nějak nebude. Takže to nějak poškozený. To Asus Motherboard P8Z77V LX. A kočka se mi už dobývá do toho, už se taky těší na ten počítač. Takže tady máme motherboard. Já to taky trošičku rozdělám, tady je. To nic neuvidíte, uvidím. No, dobrý. Tak zaděláme to. No, kočka už se tam dobývá do toho, se taky zjistí, co tam všechno je. Ale kámo, hledíš mi na tom. No. Zde máme procesor Intel Core i5 3570K. To znamená, že se ten procesor dá taktovat. Zde můžete vidět, ten je schovaný. Je to zapečtený a je tady poznámka, že to je z AlphaComp. Tak jo, jako další věc tu máme. A tady si můžete všimnout poukázky na Assassin's Creed 3. Je taky z AlphaComp, je tady, aby nešel vidět klíč. Velmi to dobře vymyšleli. Máte zbraní, si opatřete hru. Dostal jsem vlastně ke grafice. Super. Zde máme ramky Kingston. Super. Tak, jako další věc, co tu máme, zdroj, myslím, že se to čte Seasonic, posledný, teďka nevím, 520 bronz, 80+. Plus. Leskne se vám to, já to vím, ale to není až tak problém. Na něco pak dám jednotlivé unboxingy, uvidím. Dívám, super. Tak, jako další věc, co tu máme, dej mi to kočko. Harddisk, zabalené v rupkajícím obalu. Tak se něj podíváme. Jo, to vybalíme. Ano, terabajtový disk. Ano. Nic na něm zvláštního není, takže nic tam ani nevidíte, jak se dívám. Jako další, co tu máme? DVD-ROM od Asusu. Ano. Se podíváme, co jsme dostali. Taková SATA. Zkusím to tady, no to zapečetěný. Já to dám do posledku videa, třeba můžete podívat na nějaký stránky, jak to vypadá. A konečně grafická karta Asus GTX 660 bez TIčka. Je to bez TIčka, ale nevadí to. Je to opravdu velký. Fuck yeah. To se bude smažit. Tak jo. A zde máme záruční list. No ten vás nebude zajímat. Tak jo, první věc je otevřena.
posuneme kočku tímhle a vrhneme se na druhou část našeho unboxingu a tím je trošičku větší bedna. Jo, rozřízneme. No, už to vlastně rozříznutý je. Ne, už to rozříznu. Tak. A jsou tady vlastně, joha, to jsou dvě bedny. Jedna je od Asusu, druhá je od Zalmanu. Tak jo. Tak se na to podíváme. Tak. Momentoš. Možná jste viděli můj obličej, nevím. Nejde se pořád do toho dostat. Taková malá nedopisná pevnost. Tak jo. Ježišmarja, kdyby to hlavně spadlo, že jo? No, to tady přilepený, jak jen to nejvíc jde. Ty vole. Omlouvám se, je to fakt pěkně zalepené. Tak jo, zde máme obrazovku. No, tady je obrazovka. Nějak rozdělávat nebudu, potom dělám další unboxing. No a zde už máme, můžete ji vidět tady, ergot. Tak, zde můžete vidět, jak vypadá bedna, potom jestli budu taky dělat unboxing. Je to Zalman D9, Super ATX, Mid ATX. A zde je obrazovka, tam myslím si neuvidíte, V228 LCD monitor. Je to Full HDčkový monitor, takže tady vidíte celou tu moji sbírku. Takže děkuji, že jste se podívali na tohle video, určitě olejkujte, okomentujte a tak dále, takže díky a čau.